Dne 8. 8. roku 2015 se konal čtvrtý ročník cyklistického závodu Tour de Olšovec. Jedná se o závod, při kterém se jednotlivci pokouší ujet co nejvíce kol kolem rybníka Olšovec během 24 hodin. Letošního závodu se zúčastnilo 72 závodníků. Na třetím místě se umístil Jan Málek s počtem 88 kol. Na druhém místě Vojta Kříčka 91 kol. A celkovým vítězem s počtem 92 kol se stal Martin Rez mladší. Chtěl bych poděkovat pořadatelům, kteří vše perfektně zvládli a sponzorům, díky kterým jsme soutěžili o pěkné ceny. Komínství Kubina, kadeřnictví Doubravice Dagmar Grmelová, Málkovi, květinářství Zelinka, Tauro Nesrsta, pan Vladimír Klein, Autoservis Burda, restaurace U šedého vlka, Bevko Tvrdovice, SDP Švéda SRO, Kola Novák, restaurace Astra, cykloservis Kučera, Resovi, cukrárna Juříková, Koplast, restaurace Partizánka, Mojise z Blansko, vinotéka Miroslav Suchánek a Černá Hora. Dále bych chtěl poděkovat členům Klubu vodních sportů za propůjčení prostor a za skvělé občerstvení. Tímto zvu všechny příznivce cyklistiky na další ročník, který se bude konat příští léta.